Čau lidi, tady je Šamin Knovka, já vás vítám u hry Robloxu. Dneska tady budeme hrát a bude i pokračování, takže se bát nemusíte. Dneska si tady zahráme Avengers. Tak. Podíváme se, jak to tady mají ostatní. Něco taky můžeme ukrást, jako jim to sebrat. A pak je zničit. No tak. No tak, už jsem tam byl. No tak se dostaneme sem. To je parchan. No nevadí. Na Robuxu si nic ne... Tady a tady jsou dvě. Takže kolik mi bylo? 450. Se vrhneme sem. Tady to bude 900. Vrhneme se sem. Lidi, doufám, že jste se dnešní době těšili na mě. Okay. Koukám, že to červený už zdál. Nevím, to jsou sraby. Huhuhu. Ahoj. Si tady od vás vezmu pár věcí. Vidíte, vyhráli jsme. Je po něm, ještě zmlátíme tam toho. Kde pak je? Tady se. Je po něm. Ale my ani ty schopnosti nemusíme využívat, lidi. Jak vidíte, oni ty schopnosti využívají, ale my je nepotřebujeme. Tak už jim radši zdrhneme. Jak se nás snaží zabít. No, jak myslíš? Ne! Ne. No, utíkej, já už taky jdu. Takže jdeme. Tak. Za chvilku tam budem, lidi. Nechceme dvakrát větší peníze. Co tu děláš? On šel za mnou? No to teda ne, chlapečku. On si chce teda hrát. No a on to stejně zavře, takže ho nechám. My budeme blbí. Takže nakoupíme asi přístroje. Takže tolik nemám, ale tolik mám. Tak lidi, jak vidíte, všechno dáváme. Ještě nám chybí 1000. To máme za chvíli. A další 1000. Tak. To bychom měli. Tady potřeba 5000, to máme během lusknutí prstu. A máme tím pádem postavený všechny stroje. Aspoň ty, co se dají postavit. Tak lidi, tady si teďka můžeme vzít peníze. Nakoupit. Už tolik nemám. Ale budu mít. Nakoupit 3000 a tam to bude klidně 5000, takže mě to nějak nehrne. Co bude naše první zbraň? Oh, meč.
Tak si jdeme vyřídit pár účtů. Koukáme, nováček. A tady je ten, který ho chci zabít. Ne, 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 ne. Je taky po něm? Ne. On čeho pro... On zabíjí tady... No počkej. To takhle teda ne. Občany zabíjet nebudeš. Takže nová zbraň. Bude stačit jenom tohle, protože pak bude mít neviditelnost a silný zbraně oproti němu. Jdeme, ne, no pojď, ne. Stát hnedka nemá ze mě strach. Kladivo. Tady jsi. A je po něm. A co to má za meč? Ten je mnohem silnější než já. To je 10 000, to se nám bude hodit. Tady to si vezmeme. 10 000 hodíme sem. Sem hodíme tolik. Tak a vidíte, jak nám to krásně vyšlo z těch 10 000. Tak tady a teďka už budeme mít dobrý zbraně. Lepší než ostatní. Teda když se k ním dostaneme. Nemůžu, takže já potřebuji nejdřív vydělat. Jdeme si zabojovat, lidi. I když dneska jsem nějaký hodně upovídaný, takže se těšte. Jo, a omlouvám se, že moc nevycházejí videa, ale stala se chyba, takže vlastně prakticky za to nemůžu. Kde jsi? Cože? Oni se... Wow, tak to počkej, až budu mít tam ty druhé schopnosti. To prohraješ, to už budeš chtít skončit. 10, jo, dobrý. Nahoru, takže tady. Tady je první. Hohohoho. Jsme neviditelní, oni nás nevidějí. Hohohoho. Když jsem v háji, tak jdeš proti mně. Tak, a já vás tím pádem zabil oba. Jen si to užijte. Bedny nechci, jasně. 21 000. A nějaký haléře. Tady. A tady je ta ultrasilná zbraň. Hned vám ukážu, co umí. Ona dokáže zmražovat. Ale to není tak obyčejný. Jo, tolik peněz nemám. Já vám to ukážu hnedka. Pokud tamhle ten nelí... On se lívnul. To je sráp. Takže kolik jich tady jsou? Ještě jeden. To tu jako nebude nikdo, jo? Nikdo si se mnou nechce dát fight? A někdo se připojil. Já vám to hned ukážu na tomhle člověku. I když je mi ho líto, takže jestli má nějaký YouTube kanál, tak mu tam dejte odběr. Tohle to umí. Hohoho. A je po něm. Aby neviděl, kdo to byl. Tohle to je nejsilnější, když vlezete sem, tak máte hnedka druhý a jste nejsilnější. Jste tak silný jako nikdo jiný.
tady 26 tisíc, to mi stejně vystačí. Takže 12, tady to chce 15. OK. Takže tady je lidi a musíme se vážně omluvit, protože videa nějak nestíhám dávat na YouTube, ale nemusíte se bát. Mám pro vás překvapení, který vám ještě neřeknu, ale budete ho vědět včas, takže kdo tu všechno je. Tady je první, druhý se napojil, to má nějaký divný jméno. Hej, nechceš se ho změnit? Já se jmenu tady dobře. Venom je taky dobrý, lidi, a nejlepší je tenhle ten. Na kterým jsem teďka já. Login Loki není nic. Ten není ani silný. A nebo Mysterio je dobrý. Jsou tu tři dobrý. Tak, jdeme. Podívat se, kolik máme peněz. Do chatu napíšeme ahoj. A schválně. Kolik lidí nám odepíše? Stejně stačí 22. Tak. Lidi, a nebojte, z tohohle bude pokračování možná. Ještě uvidíme. Deset. Takže ostatní. Takže tady ho i zmrzneme. No nic. Lidi, já si myslím, že už bychom teďka mohli tady ukončit. A děkuji, že jste se koukali. Dejte odběr, like a zvoneček. A uvidíme se příštím díle. Nezapomeňte lidi mi dát nějaký lajky, odběry, ať jsme k tomu 1000 aspoň. A užijte si krásný den i večer. Pokud na to koukáte večer, tak si užijte večer. Pokud na tom koukáte dne, tak si užijte i večer. A já se tady s vámi loučím a u dalšího té hry zase ahoj!